Vítám vás u další epizody z naší série Planet Zoo z modu Výzva. Tak, díky vám všem za podporu, díky za lajky, vážím si toho, že stále sledujete, takže já stále natáčím. Nemusíte mít strach, budeme pokračovat na naší sérii, no a v této epizodě zkusíme přidat další zvíře do naší zoologické zahrady, protože už jich máme opravdu hodně a myslím si, že se z naší zoo stává pomalu jedna velká mezinárodní zoologická zahrada. Tady sledujeme zrovna slona afrického, kterého jsme si sem dali. Já jsem si myslel, že tady bude větší schánka po to prohlídnoucího. Zatím se nám tady teda moc ti návštěvníci nehrnou, ale to nevadí, však to nějak vyřešíme. V té minulé epizodě jsme dali tady toho psa hienovitýho, tak samozřejmě omlouvám se za to, že jsem špatně pojmenoval tu sérii, nevím, jestli jsem špatně i nazval to zvíře v té epizodě, ale samozřejmě pes hienovitý není hyena. Jsou to dvě různá zvířata, takže ještě jednou, tady máme psa hienovitýho. Zatím se nám asi nemnožijou kluci a holka, nebo kluka holka, ukáž. Jo, narodí se i potomek, takže to se nám, oni se nám tady budou docela množit. Tady ta část je veliká pro ně, takže se tam pěkně vejdou. Tady jsme přidělali malý stáneček, snažíme se nějakým způsobem teda uspokojovat potřeby těch zákazníků, návštěvníků, já si to furt pletu, no. Momentálně 175 zvířat máme, 46 druhů. Průměrné blaho zvířete, to bychom teda mohli malinko zlepšit, zvýšit. Jinak můžete si porovnat klidně se svojí zoologickou zahradou. Máme tady 70 000 metrů čtverečních, roční náklady na daně, 106 zaměstnanců a roční plat je 89 000 Kč na zaměstnance. Na všecky samozřejmě 5 mechaniků, 13 ošetřovatelů, 5 veterinářů, 72 prodejců. Dva bezpečáky, kteří to teda fakt jako dobře zvládají, takže díky vám, no a pečovatele máme 9. Já asi bychom mohli malinko trošku jim přidat, uvidíme. Návštěvníci, můžeme se podívat letos 582 návštěvníků, můžete si to zase porovnat třeba s tou svojí zoologickou zahradou, pokud tvoříte zločinnost. No nic moc. Co se týče těch našich peněz, financí, tak loňským roce 180 000 do plusu, před dvěma lety 196 do plusu, jinak vidíte, že máme 4 322 000 a nějaké ty drobné, takže jo, myslím si, že se daří a že je to v pohodě. A my teda bychom mohli v této epizodě, já to tady samozřejmě nemám ještě dostavěný, to všecko na tom pracuji, ale chci pro vás udělat nějakou další epizodu a zase s nějakým dalším zvířetem. No a otázka je, co to bude za zvíře. Mrknem do toho, co máme v obchodě se zvířaty. Toto všecko máme, toto bychom mohli klidně rychlý obchod, tu nemůžeme prodat. Aha, takže tebe rychle zobchodujeme a pošleme do světa. Varana Nilskýho tady máme, klidně bychom mohli udělat Varana Nilskýho. Jak je na tom Varan Nilský s potřebama, to bude samozřejmě podle mě tropy, nechci se plést. Jo, tropy a traviny, můžou to být i traviny, což by bylo super. A nechce to ani moc velký. V jakém bude žít? Jo, 1+3, takže to bude malinký výběh. No dobrý, tak to bychom klidně mohli udělat takový malinký výběh tady v této části, když už tady prostě začínáme dělat ty traviny. Ukáž, omrknu to, jestli ještě někde jinde, anebo by to mohlo být tady? Že bychom to dali tady a... Ne, dáme to někde tam. Tady pomaličku prostě začneme stavět ten biom ty traviny. Připravil jsem tady trošku už tu půdu, to znamená tady si uděláme pěkně výběh pro toho varana, tady takhle návštěvníci se jdou dolů, budou si moc prohlížet tu spodní část, protože v té bychom chtěli udělat nějaký vodní, nějaký sklo, takže by se tam na něho dívali spoza, jak se tam plave ve vodě. Tak, pojďme na to, dáme 10 rovnou, šups, a my to budeme dělat v tomto, jasný a zakřivený, tak.
Hops, jeden. Druhej. Teďka bychom chtěli dát rovně. Teďka už jenom dáme kratší, takže asi šestka, ne, takže to bude, šestka to měla být, já jsem tam měl danou sedmičku. Tak a teďka sklo a zkusme, proč mě to jde tak špatně? Dobrá, takhle a teď to uděláme delší, takže samozřejmě třeba desítku. Ejajaj. No dobře, tak to budeme dělat rovně, kašlu na to. Tak to budeme dělat rovně. Já to ne. Teď to nerozumím tomu, proč to tak špatně jde. Zajímavý. Ty bláho, tak to je zajímavé. Takže to nebude kruhový, bude to normálně rovný. Tak, to nevadí. To bude jaký pěkný. Tak, sem. A tady už samozřejmě dáme dřeváka, tady dáme neviditelnou, prázdnou, tak. A můžeme to vést tady. Ty bláho, kudyma to vezmeme, tady, tak, po hraně toho valu. No, dobře. Tak, teď už dáme střevěnej a dáme sem. Uděláme si tam vchod, pro zaměstnance momentálně sem. Teď jsem to nepochopil, co se tady stalo. No, protože se tam podle mě žádný vchod neudělal. Tak, můžeme ho dát klidně semka. No, ukáž. Ric do brku, to teda tady není dobrý. To tam není dobrý. Tak, kde bude vchod? Tak tady. Je, teď tomu moc nerozumím. Toto samozřejmě smažem. Terén, toto dáme do roviny. Smažem i tady toto. Smažem i tady tuto bariéru, tak. Teďka si to celý dejme do rovinky. Aha. Takhle, jo. Takže ještě tuto část bariéry dáme pryč. Teďka to celý srovnáme. Uhum. Tak, to je ono. Dostavíme ty bariéry. Dřevěný samozřejmě. Sem. Takhle a tady k tomuto. Tak. Teď tam samozřejmě půjde pěkně dát ten vchod. Jsem si myslel. A cesta. Proč to nejde? Tak smažem tady. Smažem samozřejmě tady tu cestu. A dáme cestičku pro zaměstnánce. Krátkou, metrovou. Čtverku. A dáme srovnat terén. Proč nejde srovnat ten terén? No tak teď jsou z toho takhle.
cesta. Nebudem nic srovnávat, dobře. A tady ta normální cesta, jo. Dobrý, takže toto smažem. Jo. Takže pětku. Tak, toto je skoro dobrý, akorát si tam chcem dát jakoby srovnávat ten terén. Tak, to máme a napojíme teďka tuto cestu. Jejda, mane, to jsem se s ním teda... A ta už nejde. Jo, počkej, dáme čtverku. Nechceme srovnávat ten terén. Jo, teď. No ty jo, tak to teda bylo. Takže to máme hotový, samozřejmě toto chceme změnit, ale my si napřed necháme přinést toho varana do toho výběhu a pak to upravíme, protože než on tam přijde, tak bychom se s tím samozřejmě blbě hledám, tak. Varan nilský samice poslat do zoo, takže bychom potřebovali podívat se, jestli v obchodním středisku není na prodej varan nilský samec. Tak pojďme se podívat, jestli tady není varan nilský samec. Není. To nevadí, budeme ho vyhlížet a on se tam určitě objeví. Každopádně teďka potřebujeme toto upravit. Jednak toto dáme do dřeva. Jo. A toto všecko chceme udělat určitě nižší, protože aby na toho varana z této strany bylo vidět. Tak a teďka dovnitř bychom chtěli dát vodu. Jo, takže takhle. No tak budeme furt muset to tady trošičku vyrovnat. Aby nám ten varan vůbec mohl zajít jakoby do té vody. Protože... Ukaž. Takhle to vyhladíme celý. Teďka dáme vodu. Jo, dobrý, vypadá to, že teďka by se do té vody mohl dostat. Nemůžu to říct úplně tak ani tak, protože nevidím samozřejmě. Takže to bychom potřebovali, aby se nám tady objevil ten varán. A pak zjistíme, jestli se dostane nebo nedostane do té vody. A to bude asi trvat, než nám... Už nám ho tady někdo nese, kdo pak to je. Pauzní to. Hey. Tak. Matěj Krejči, já tě tady mám špatně napsanýho asi, kámo. Tak, takže hops, dones to tam a my se pomaličku pustíme teda do budování toho výběhu pro varana nilského, to znamená, musíme mu udělat tu vnitřní část, nějakou vodu, nějaký ty věci a hnedka se pojďme podívat, jestli mu to bude vyhovovat nebo ne vyhovovat, mu to bude vyhovovat určitě, že jo, ale protože terén má veliký, do vody se taky dostane, protože to ukazuje, že má vodu, jo, skvělý, dobrý, takže to je dobrý. Ukáž, kdo jste ještě neviděli varana nilského, tak tady je. Vypadá moc pěkně samozřejmě. Jazyk vystrkuje, potřebujeme teda k tomu ještě samce, protože tady máme samici. Jo, a musíme ti upravit ten výběh samozřejmě, to znamená celý přemalovat. Co ty bys tam chtěl nebo nechtěl, no samozřejmě asi víc písku, ne? Máš strašně moc trávy nízké, málo půdy.
Tak, takže tady to celé takhle uděláme do půdy. Mohl bys mít i víc písku, tak určitě můžeme přidat ten písek. Takhle. A potřebuješ víc kamení, tak to tady bude samozřejmě tady ta část. Když jsme ti už zakamenili, no a máš to, člověče, to nebylo zas tak hrozný. Budeš chtít nějaký přístřešek, já to vím, a rostlin. Rostliny ti tady dáme z těch travin. Dívej se, my ten terén ještě překreslíme tady, jo. Takhle. Takže tuto, jak to máš teďka, hochu? Písku máš až. Vezměme nějaký ty kameny, postavme tam nějaký ty kameny, aby si tam měl. Máme tropický a my chceme traviny. Tak, kameny, to jsou takový ty světlý, jasný. Tak. Toto. Jo, toto se sem parádně hodí. Tak, takhle. Vlastně, když sem dáme tady toto, tak tomu varanovi trošku omezíme ten přístup do té vody. Kaš. Trošku naklopíme tady ten kámen. Já bych se chtěl podívat teďka, kam ty se dostaneš nebo nedostaneš. Ne, nechtěl jsem tě. Chtěl jsem se podívat, kam se dostaneš nebo nedostaneš. Jo, na ten kámen se dostaneš tady taky, tak to jsem chtěl. Ty jsi ale čipera, kamaráde, ty si tam teda pěkně pobíháš. Takže příroda, máme ty traviny, tady hnedka. Ukaž, co tady bude za stromky. Takže toto. No toto bude samozřejmě tady, to je jasný. Kde to máme? Tady. Jo, ale jako který tam dáme, člověče. Tak, toto otočíme, dáme to sem. Toto a někde tady budou tyto, jo. To je ono. Tak. To bysme, a teďka co tady dáme za strom? No, my chceme, ty chceš to odkud, hochu? Z kterého světa dílu, nandeme to tady z Afriky, tak pojďme se podívat, co je v té Africe, jen tak by the way. Takže tady takovej to strom, tak jo, i tady tento, tak dáme tento. Tak dáme samozřejmě tento. Dáme tady a k tomu, ne, toto ne. Taky ne. Ale toto. Tak, to bychom měli. Dáme ještě toto a je, tam nám hraje nějaký opičák na to. Na nějaký klavíry můžeme se podívat určitě.
Jo, tady. Jak už nám nejdeš rád, vopico, goriláku. Ne, jde si lozit ho. A tady je nahoře samice a toto je samec, jo. Dobro, tak my se pojďme tady věnovat tomu varanovi, který teda běhá o 106. Musíme samozřejmě začít dělat výzkumy na varany. A co tady máme ještě za další výzkumy? Jejdamane. Na psa hynovitého, na zebru stepní a na slona afrického. Pojďme to stopnout. No a samozřejmě začneme výzkum na varana nilskýho, takže Maxima Krasňanskýho tam pošleme. Jinak vše máme téměř vyzkoumáno. Ukáž, omrknutou slona ještě děláme. Psa hyenovitýho taky děláme, takže to je OK. Tady není co zkoumat. Když se, hele, tady musíme nahradit jednu věc. Když se podíváme sem, 177 zvířat, 46 druhů. Tam nechápu, jak ty druhy naskakujou. Takže to je dobrý. Tady samozřejmě ještě přiděláme nějaký to zelení. Tento strom tady. Ne, já tady budem dávat tady tyto už, ty, co jsme tady dali. Toto. Klidně sem můžem dát toto, a to je nízký. Takže toto. Jasný. A ještě tady takovýho. Tygr usurijský se nám jde pářit mezi pohlavími. To samozřejmě nechceme. Tak, pojďme se na to podívat, co tady máme za tygřáky. Jo. Těch tygrů tady máme totiž moc. Toto je dospělej samec. Samec, toto je samice, jeden rok, ta je mladá. Já se tebe momentálně pošleme do obchodního střediska a pak se na to mrkneme. Jo, tady už není další žádný tygr. Že ne? Tady si můžeme prohlídnout toho malého tygříka. Ježiš, co tady probíhá? Jo, tady nemáme samozřejmě žádný návštěvníky, ale to teďka neřešíme. My teďka řešíme toho varana nilskýho. Tak, to máme tady. Zatím tady nejsou žádní návštěvníci, to taky zajímavý, ale my jich máme 7400 v celé zoologické zahradě, takže v zoologické zahradě jich je dost. A hele, tady si nějaká blondýna prohlíží toho našeho, toho varana nilskýho. Jejda, mane. Děláme fotku paní, to by se mohlo hodit. Škoda, že nestojí víc ve světle. Takže pojďme to pustit a tak, kde seš ty varane? Tady. Musíme ti sem dát jídlo a pití ještě, to jsme samozřejmě zapomněli, tak jak to vždycky se mně stává na začátku. Ale ty moc jako vody asi nepotřebuješ, protože vodu máš, že jo? No, to mám nastavený pro toho jinýho, pro... Tak a tady si dáme varan. A z čeho nám budeš žrát? Tác velký, malý. Tak dáme velký, protože vás tam nikdy nebude moc. Tak jo, takže to dáme takhle. No a teď potřebujeme, aby sem přišli nějací ti návštěvníci. Koukám, že dozadu ještě bychom klidně mohli hodit nějaký ten kámen. Musíme sundat tu Afriku.
Máme po dešti, já jsem tady dodělal malinko ten výběh, to znamená, dal jsem tady nějaký lavičky, dovnitř ještě něco, tady jsme to trošku zastavili. Ukaž, jak to máš ty varane, teďka momentálně docela dobrý, samozřejmě chybí mu samec, to je samička. Pojďme se podívat, jestli neseženeme varan, ale to je jenom varan pomocký, ne varan nilský, takže to je vyřešený. Dáme sem nějaký vzdělávací tabule, ať to máme všecko v cajku. No a myslím si, že pomaličku budeme moct ukončit tady tu dnešní epizodu. Tak dáme si semka ještě vzdělávací tabuli. Tak a tě máme s obou dvou stran. Tak, my tam dáme samozřejmě povídání o varanu Milským. Hops. Tak, no a můžeme čekat na ty návštěvníky. Super, takže máme tady tento výběh hotový. Doufám, že se vám líbil. Určitě napište like, dejte koment, no a v té další epizodě se pustíme do dalších zvířat. Mějte se fajn a zatím čau.